Svěží stopa. Máte popis pachatele, detektive? Ano, pane. Globální, bílý a neměl nohy. Ten nám daleko neuteče. Tik-tak. Svěžest ve dvou slovech. Čau. Máš tablety? Jaký tablety? Tablety. Když tablety, tak od T-Mobile. Třeba stylový tablet Samsung za skvělou cenu, nebo netbook Lenovo za korunu. T-Mobile. Jsme tady první. Policie Chicago! Všichni lidé ruce na zemi, buďte v klidu! Můžete mi někdo říct, kde jsou střelci? Ty šli někam dolů! Kolik jich je? Dva muži v maskách, střílelo se tam! Jak je to dlouho? Asi před minutou! Jsou tu posily! Jdu dolů, kryj mě zprava, je tu postřelená! Dopravím schodiště! Kam šli střelci? Před chvílí vyběhli ven zadem, slyšela jsem auto! Kolik jich bylo? Dva! Pohlídej pravý zadní dveře, jo? Muži nebo ženy? Muži! Černý, bílý? Čistý? Bílý, ale měli masky, já jsem jel... Klid, jen klid, zpomalte. Co se stalo? Vzali všechny peníze z pokladen, ale do jedné tašky jsem dala GPS-ku. Je aktivovaná. Lokátor hlásí pohyb signálu jižním směrem na Wells Street, teď na Madison Street. 55:33 sledujem. Zařízení je na Wells Street a Adamsově. Z Madisonovi do Adamsovi. Jsou ve vlaku. 55:33, máme pachatele ozbrojené loupeže ve vlaku. Hnědá linka směr západ ke stanici Quincy. Pošlete auta k zastávce Quincy.